Ahoj, já vás zdravím tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft. Dneska by to měl být tuším díl číslo 431, což je mimochodem extrémně neuvěřitelný číslo. A v dnešním díle jsem sice sliboval, že se budeme trošku flákat, ale nakonec jsem dostal takový nápad na takovou mini poměrně hezkou farmu, kterou pravděpodobně už znáte, hlavně pokud sledujete miner, protože jsem si řekl, že si postavíme plně automatickou farmu na počkej, proč, proč moment, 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 já tady mám vystřelováčka. Tady se vystřelíme pěkně. Plně automatickou farmu na ovce. Šup. Funguje, funguje. Hezky, pěkně, tohle je super, tohle je super. ou, oh, jestli škyliščí, psi snad, Mám, mají tam teda jednoho toho, tady všechno je panda, je creeper, tady je dobrý, OK, to nebudeme řešit. Tak, v první řadě standardní hláška, mega muziku za ohlasy, protože ty minulý díly byly neuvěřitelný. Fakt to hrozně moc cením, jsem rád, že se vám ty díly takhle líbí. A dneska teda, jak jsem říkal, tak se vrhneme na takovou poměrně jednoduchou farmu. Chtěl bych všech 16 druhů barev ovcí, respektive všech 16 druhů vln. Je to věc, kterou aktuálně nepotřebuju, je to věc, kterou možná nikdy potřebovat nebudu, je to věc, která je pravděpodobně možná zbytečná, ale ji chci mít. Takže. Te to je ten hlavní důvod prostě. <laughs> Hele, budu potřebovat tady nějaký observery, mám jich teda očividně málo, takže si budu muset jich vzít víc. Budu potřebovat 16 dispenserů, protože to bude pro 16 ovcí. Doufám, že jsem počítal dobře, že 16 je jako celkový počet těch barev, který potřebuji. Takže potřebuji 16 dispenserů, což si teda budu muset ještě vytvořit. Budu potřebovat, torčky vlastně nepotřebuju, Budu potřebovat ani tohle, nebudu potřebovat, nebudu potřebovat skoro nic na to, 16 tady těch, 16 tady dustů, to je podle mě všechno. A budu potřebovat nějaký sklo, to je tak jakože OK, to je jasný. Budu potřebovat nějaký bloky, ještě potřebuji ty observery teda, tak jak se kraftí ten observer, jasně, takhle už to vidím, OK, takže si tady vezmu nějaký tady redstoníky, šup, poslední observer. Tak super, 16 observerů, nějaký redstone. Budu potřebovat potom nějaký minekarty, respektive těch minecartů budu potřebovat relativně dost. Takže já si tady vezmu, jestli tady jenom nějaký prázdný shulker box, do kterého si to zbalíme takhle. Tohle nějaký základ redstoneové. Potom budu potřebovat pro jistotku jenom tady nějaký, nějaký ty trávy, to je jasný, to je v pohodě, OK, to tam takhle kidneme, to možná budou stačit takhle dvě. 100% budu potřebovat pravděpodobně nějaký světýlka, aspoň nějaký jako hezký takhle, těch to rozhodně tolik nebude potřeba. Uděláme to takto, budu určitě potřebovat čestky, to je jasný taky budu určitě potřebovat nějaký ty minecarty, jak jsem říkal, těch budu potřebovat relativně dost, nevím jestli tady nějaký mám, nemám, takže ty budu muset vyrobit, což znamená, že já si vezmu nějaký železo a potom je tam nějak vyrobím, vezmu si tady trochu železa a nějaký tam vyrobíme, takže to potom máme minecarty, to máme na minecarty, to máme na kraftění, to máme na osvětlení, to máme na final, to mi možná nebude stačit, možná ten final udělám trošku jako, Uh, větší, tak, aby to bylo. A potom budu potřebovat stoprocentně nějaký hopry. Vezmu si ještě nějaký stavební bloky, uděláme to klasiku do našeho stylu tady pěkně. Šup, nějaký sandstone, to by mělo být v pohodě. Ještě se takhle a můžeme letět. Easy peasy lemon squeezy, tady to si takhle ještě najím pěkně, protože mám hladíka. Tak šup, dobré ráno, dobré ráno. Když jsem přemýšlel, kde tu farmu udělat, tak mě samozřejmě primárně napadlo tady ta oblast. Nevím, proč to tady je takhle blbě, ale OK, to nebudu řešit teď. Prozatím to udělám jenom takhle. Ale pak jsem si řekl, že už to sem rvát nebudu, že už jsem vlastně nebudu rvát žádný farmy. Dost pravděpodobně spíš všechny ty farmy dám na nějaký místo, kde budu mít vyloženě jenom farmy protože to tady upřímně není úplně OK jako dobrý v rámci toho, že tady máme to skladiště, takže pravděpodobně se budu snažit tlačit farmy někam stranou. Tady ta farma by neměla být tak zas tak nějak extrémně náročná, takže uvidíme, uvidíme jak to bude. Ale přemýšlel jsem nad tím, kde ji postavit a nakonec jsem se rozhodnul, že bych ji postavil prostě tady. Prostě takhle tady, poblíž tady těch farem, který máme takový jako, dejme tomu vesnicový, vesnický, nevím jak to přesně jako pojmenovat, tady to máme zase zastavený. Tenhle ten stroj teda rozhodně nefunguje tak, jak bych si představoval, přímě jako, tohle to jsem čekal, jako se neustále baguje, nebo něco takového. Já si myslím, že bych to dokázal spustit, ale aktuálně to asi nepotřebu. A teď jenom přemýšlím, si udělat tamhle. Nebo jestli udělat tady, ale mě by se možná líbila takhle tady, takže to uděláme tady. Já to tady takhle zarovnám abychom to tady měli rovný, to bude vypadat moc pěkně a uděláme tady vlastně 16 buněk, což si myslím, že bude relativně dlouhý a vlastně do každé dáme jednu ovci, protože nám to potom bude automaticky generovat vždycky tu barvu, nemusíme to potom obarovat, Bude muset teda sehnat 16 druhů barviva. což nevím, jak moc bude jednoduchý, nebo jak moc bude složitý, ale pokusíme se s tím nějak poprat a každopádně, teď bych to teda chtěl udělat tak, že ta farma funguje na tom principu, že vlastně ten observer pozná, když se updateuje blok. to je asi základní jako základní věc, kterou bych vám měl říct, což znamená, že Tady by to mělo fungovat tak, že když tady máme potom ten blok, já si tady teda odkopnu teď, aby to bylo vidět trošku líp, tak když já do něj namířím takhle s ten observer, respektive z něj, tak on bude brát, jestli se ten blok updateuje. A v podstatě, pokud já tady zatím budu mít takhle s redstone, který nechám takhle, mimochodem od 1 16 si můžete vybrat, jestli ho budete mít takhle nebo takhle, když kliknete pravým tlačítkem, důležité je ho mít takhle, že takhle vlastně on ovlivňuje ty okolní bloky. A potom tam k tomu dáme dispenser. Zapomněl jsem nůžky, už mi co jsem zapomněl v tom dispenseru budou nůžky, tak pokud tady ten blok sežere ovce, tak updateuje tady ten, nebo respektive, tak se update ten observer, ten to pozná a spustí ty nůžky a sklidí to. Což znamená, my jenom tady pod tím potřebujeme teď udělat to, že tady uděláme, teď jste to slyšeli, jak to cvaklo, že tady uděláme sběrací takový místo, který zase můžeme udělat jednoduše tak, že vlastně pokud pod celý blok Dáme, uh, dáme uh, Minecart s hoprem, tak tento v klidu může vzít, v klidu to může sebrat a všechno je jako v pohodě. Takže to je vlastně celý ten systém toho, jak my to chceme udělat. Jo? Takže já tady teď udělám jenom takovou první jako lineu, kterou udělám nějak random dlouhou a potom podle toho, jak to vyjde, tak budeme pokračovat. Ale tohle to by každopádně mělo být, nebo měla být ta naše cílová hloubka, říkám to dobře. Ještě měla být jedna, protože tady teprve bude ten, ten. Ještě o jednu hloubku to uděláme. Výborně, tohle to je ta naše cílová hloubka. Já jsem si ještě skočil tady pro nějaký raily, protože ty budeme potřebovat. A je to v podstatě tak, že všude, kde bude ta buňka, tak já dám takhle obblok ty raily. Potřebuji vyhrát teda 16, takže 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, to mi nebude stačit. 11, 12, 13, tak ještě kousek tady, 14, 15, 16, krásná práce, tohle to dělám z toho důvodu, že potom, když to oddělím, respektive na tohle potom hodím ten minecart s tím, s tím, počkej, to bychom si mohli ještě vytvořit tady rovnou, když už jsme v tom, takhle, já tady mám brutální bordel prostě u sebe, no, ale to se nedá nic dělat, tak počkat ty čestky ty si ještě nechám. Tady si kidneme takhle krafták, uděláme si nějaký ty minecarty, to mi nebude stačit standardně, dobře, OK. Takže tady si nějaký bordel odložíme, vezmeme si tohle, uděláme si tady minecart, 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 tak. Tady ty minecarty mají tu výhodu, že pokud já jsem takhle dám, respektive já se tady teď ještě oddělím, a pokud je tady potom takto dám, tak oni udělají to, že to dokážou nasát krz ten blok, což je to, co my potřebujeme. My potřebujeme, aby se to dalo nasát krz blok, protože tady nad tím bude ten blok trávy, v tom bude stát ta ovce, jakmile to sežere, vcucne to tady to, dojede to sem, tady budou nějaký čestky, spustí se zase ten, spustí se ten dispenser, který potom tu ovci vlastně ostříhá a takhle se to půjde pořád do kolečka a je to strašně jednoduchý a plně automatický a bude se to všechno uklízet do té jedné bedny, takže by to mělo fungovat skvěle. Já se jdu vyspat a jdeme stavět dál. Těch minecartů to teda sežere docela hodně, jo? ale to se nedá nic dělat. Zase na druhou stranu, tady to ničemu nevadí. Tady není toho redstoneového okruhu nebo redstoneových obvodů nebo čeho všeho, co máme vlastně u nás v té base tolik, takže by to neměl být úplně problém. Já si tady vezmu ještě nějaký železa. Potřebuji ještě pár udělat. Kolik jich potřebuji udělat? Přibližně tři, čtyři. Kolik potřebuji? Ještě čtyři, OK. Takže uděláme ještě čtyři ty minecarty. Šup, ještě jeden takhle. Teď to asi tady updateneme, takže jeden, dva, tři, čtyři. Šlo by to určitě udělat i méně náročně na ty, na, ty obsed, na ty hopry, pokud byste to řešili přesně někde, jako třeba já mám to skladiště. Na druhou stranu si myslím, že to zase až tak nutný jako není, a právě proto to stavím tady, abych nemusel řešit nějaký výkony herní a podobně, že to bude prostě kousek stranou, tam by to nemělo být načetlý, není to ale zase až tak daleko, abych si sem nemohl zaletět a je to vlastně všechno takhle v pohodě, takže tak, tady to si ještě takhle odkopnu, ono rovnou už mi to vlastně bude brát teď, když mi do toho něco spadne, tak už se mi to objeví potom na konci, což je vlastně dobře a já tady na to potom dám takhle jenom vrstu té trávy, ta tráva je důležitá i okolo, aby vám to právě potom moment, abych si tady ale měl vyznačit. Tady takhle, jo. Ta tráva je potom důležitá i okolo, aby s vám zase dorůstala, aby vám ta tráva mohla dorůst. Pokud byste tam nechali jenom jeden blok, tak by se vám mohl, nebo respektive tak by se vám 100% stalo, že vám ta tráva na tom eh, kritickém bloku, který potřebujete, nedoroste. Takže proto je dobrý to uh, nejenom dávat takhle, ale rovnou to dát i celý. A já si tady ještě poznačím takhle, nebo ono, já to poznám, takhle, který to jsou. Tak, tak to, tak to tady to dáme úplně celý. šup, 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 šup. šup. Ještě, ještě potřebujeme tady kousek. Tímhle způsobem vlastně máme zajištěný, že to všechno bude úplně v pohodě. Teď si vezmeme jenom sklo, já si pro jistotu tady naznačím ty buňky, jenom aby jsme měli jistotu. Jak vidíte, když tady cokoliv hodím, tak to seberem, ono mi to dojede potom někam sem. Tady tuším, že končí ten, nebo někde tady končí ten poslední hopr, tady je dokonce. Tak tady si potom uděláme nějaký nějaký skladiště, poměrně jednoduchý, to můžeme udělat klidně hned, ten hopr v tom bude hrozně bordelu teď, jak to všechno sbíral, takže my tady můžeme udělat to, že si tady rovnou dáme takhle z nějaký čestky, to je úplně jedno, jak tohle to uděláme, jo, tady klidně můžeme nechat úplně retardovaný přístup, jak říkám, sem úplně nepotřebujeme, tyjo, to nám vyšlo úplně akorát tady přesně ten přístup, <laughs> takhle, já to tady ještě takhle odkopnu, dám si sem ještě jednu tu čestku, takto, ať to máme takhle, tady do toho dáme hopr jeden do té čestky. Tak doufám, že to do ní směřuje. OK, to je správně. Tak tady ten dáme takto. Pojď takhle. A dáme tady asi ještě jeden. Ještě jeden sem dáme, ať to máme. Budou tam mít tři čestky, to by mělo nějakou chvíli stačit. Tady dáme hopr do toho, takto. Tady přidáme ještě tu druhou čestku a tím pánem to vždycky proteče do té spodní. Tady můžeme udělat jenom nějaký takovýhle úplně easy peasy lemon squeezy schody, se kterými budeme to potom vlastně sbírat. Můžeme to tady i překrejt takhle, aby to nevypadalo. Jo, tady to je blbost trošku, OK. Já jsem chtěl vzít tady ty. Můžeme to tady takhle trošku překrejt, aby to nevypadalo tak jako hnusně. Máme ještě nějaký. Nemáme OK, tak si nějaký tady vyrobíme. Mám je tady, už je vidím, ale to nevadí. Tak to, tady to nepotřebujeme asi až takhle dozadu. Takhle, ať to takhle si pěkný nějaký. Dole to můžeme osvětlit, jenom ať to tady máme zase, ať se tady nic nespawnuje. Podobně. A máme to ready. Tady máme vchod, tam se nám to bude všechno skladovat, což znamená, jakmile tady kdekoliv cokoliv spadne do těch mezibloků, tak nám to dojede potom sem tady do té spodní čestky. Takhle jsme si to vyzkoušeli. Můžeme to potom vyzkoušet, to doteče opravdu ode všech. A teď už jenom potřebujeme udělat ty samotné buňky, což by mělo být v pohodě, když nám tady nebude překážet tady ten golem. Tak to uděláme si tady buňky takhle. Skvělá práce. Tak, teď to tady takhle protáhneme. Důvod, proč tam dávám to sklo, je ten, že pod tím sklem by měla neustále vydržet ta tráva. Pokud bychom tam dali pevný blok, tak by se nám mohlo stát, že by pod tím sklem ta tráva zmizela a tím pádem by se nám rozšířila. Ale takhle z toho skla krásně ta tráva vždycky může dorůst a vlastně to bude fungovat úplně v pohodě. Další věc, kterou potřebujeme udělat, která bude trošku možná trvat a možná taky ne, a to tady klidně odstojím nějak rychle. Tak to. Tady stejně vlastně budeme potřebovat tohleto odstranit, protože tady budeme potom potřebovat udělat ten redstone, takže to necháme takto. Tak teď potřebujeme ty observery, jak už jsem vám krásně akorát 16, teď to můžeme vyzkoušet a ten potřebujeme namířit tady do toho bloku vždycky. Tak, teď by to mělo být úplně přesně na ty buňky, aby to bylo přesně 16 observerů, tak uvidíme jestli jsem se trefil, oh yes baby. Tak jo, ok, teď tady dáme jenom takhle blok, respektive tady už to vlastně celý můžeme vyplnit. To je úplně v pohodě. Šlo by to taky vyplnit nějakým jiným blokem, ale když už tady máme ten písek, tak to uděláme rovnou takhle tím pískem, ať to hezky sedí, ať to je všechno v takový tý jako sladěný barvě, tady to můžeme potom taky takhle pískem, případně by tady šla dát zase opět tráva, ale není to tak podstatný. Tady ten observer, tím pádem se teda vnímá tady ten blok, updateuje se a jak jsem říkal, potom dáme vlastně sem takhle redstone'y. Což znamená, jakmile on se update, tak spustí spustí ten dispenser, který vlastně bude nad tím observerem. A ten vlastně potom, jak kdyby, když do něj dáme ty nůžky, tak potom očeše, nebo respektive ostříhá očiše, očiše je hodně blbý výraz, tak ostříhá tu ovci. Viděl jsem ještě nějaký i ukázky, kde se to řešilo tak, že do toho dali, do toho dispenzru dali víc těch nůžek. Já si myslím, že to zase tak nutný není, jo, že tam dají nad to čestku, tohle to je špatně, že tam dají nad to čestku a takhle uh, takhle zdají hopr, na to Česku a doplňují ty nůžky. Ale co já vím, tak ty, ty, nůžky by tam měly vydržet relativně dlouho. Já chci ještě zkusit jednu věc, když to tady dropnu, nebo respektive chci zkusit vlastně všechny. Jestli všechny fungují, jestli jsme tam nikdy něco nezapomněli, jestli všechny nasávají ty itemy. To je poměrně důležité. Mělo by to tedy být, tuším, 10, 10 hoprů a 6, teda 6 hlíny. Jsem to dal špatně. Nebo 5 hlíny, něco takového, snad jsem všechny vyzkoušel kde se to průše z líny, funguje to skvěle. OK, parádní práce, tak jo. Teď už tady stačí jenom tohle to celý vlastně zadělat a máme to hotové. Já tady dám zase takhle ten písek, to mi dává jako smysl. Potřebujeme tam do toho dát ještě ty nůžky, to ještě na to nesmí rozhodně zapomenout. Nechal bych klidně tady zatím takovýhle jako vchod, nějakou jako klasicky technickou místnost, kde potom můžeme jít a ty nůžky doplnit. Což znamená, že já bych tady třeba teoreticky teď dal takhle s takhle tady, my to vlastně můžeme si vyzkoušet, já tady teď takhle dám ten sandstone, doplníme ty, ty buňky jako takový, aby byly vlastně hotové. tady už to musí být někde, tak to, ty buňky je dobrý vyplnit úplně kompletně, aby náhodou se tam někde nebagly ty vlny, nebo ta vlna, a aby to tam nezůstalo, aby to prostě v pohodě se nasálo, takže když to takhle úplně kompletně vyplníte, rozhodně tím neuděláte chybu, tak to, i když by to nebylo úplně nutné, Potom já si tady udělám jenom takový provizorní, aby jsem tam ty uh, ovce mohlo dotáhnout. Tak je, tady udělám jenom takový stupínek a pomocí lasa je sem potom dotáhnu. Je mi úplně jedno, jakou budu mít barvu a je obarvím až potom. Tady přesto potom dáme samozřejmě nějakou, nějakou, uh, moment já se tady ještě rozsvítím takhle. Přesto si potom dáme nějakou střechu, pravděpodobně ze slebu, aby se nám tady nemohlo nic spawnovat a osvětlíme každému takhle tu buňku a v podstatě to je úplně celý, jo. Teď jakmile tam dáme ty ovce, tak to bude všechno v pohodě, ne, tady jsem nechtěl spadnout. Ještě udělám jednu věc. Ještě udělám tady takhle z vrstvu. Je to z toho důvodu, aby to vlastně bylo skovaný, aby tady nebylo vidět, že tady je něco, takže tady trošku to takhle překrejeme. Tak, super. Možná tohle ještě překryju takhle pískem, jenom tak jako, aby se neřeklo, aby to vypadalo vlastně hezky. A tím si myslím, že už jsme skončili vlastně. Tady úplně jako nepotřebujeme už nic moc jako řešit. Takže takhle to uděláme jenom, aby to nebylo vidět. Možná tady nahoře ještě takhle dáme jenom rychle nějaký nějaký torčky, aby to bylo hezky osvětlené. Tady to možná ještě trošku upravíme, aby to, zase, aby to tady trošku vypadalo, abychom to rovnou stavili nějak jako hezky. Tady máme technický vchod. Jo, to že má, tady se můžeme podívat, tady bych to měl ještě osvětlit taky, aspoň takhle pár torčkama, ať je to tady trošku prosvětlený, ať se nám tady nic nespaune náhodou, krásná práce, tady to ještě doplníme takhle, ať tady máme úplně chill, parádní, parádní, mega se mi to líbí, je to strašně jednoduchý a strašně efektivní, já jdu tady udělat nůžky, jdu se vyspat, jdeme to doplnit a musíme sem ještě samozřejmě natahat ovce, což nebude tak jednoduchý. Jo, já to můžu doplňovat i tady zepředu případně. Hele, do každého dáme ty uděláme to všechno plný, uděláme to všechno úplně plný. To si myslím, že není nutné. Dáme do každého troje nůžky. To bude zatím stačit. Ty kráso, jedny nůžky mi chybějí tady, abych ty doplnil. Sakra, já nemám u sebe železo. Ach jo, já jsem si tady nechal kousek, tak kolik ještě jedny potřebuju. Možná si tady nějaký železo i nechám, ale každopádně teď to nebudu řešit. V každém máme tři nůžky a teď už jenom potřebuju udělat poslední věc, a to sice to dotáhnout sem ty ovce, a nějak je tady potom nabarvit, což se může zdát jako, že to bude jednoduchý, ale já si myslím, že zase tak jednoduchý to nebude, takže já si jdu teď pro nějaký ty lana a musíme od někud vzít ty ovce a já si myslím, že máme nějaký ovce dokonce i tady máme jednu ovci a nebo se mi mohlo vzít těma no, tady máme hele nějaký ovce, ty bychom měli taky namnožit teoreticky, abychom měli. Případně můžeme vzít i z okolí, ale já hlavně potřebuji zjistit, kolik mám těch las nebo lan, nebo jak tomu říct. Jo. Takže na to se půjdeme podívat. A já si myslím, že jsem ji hodně použil. A že v podstatě. O, nějaký tady mám. Nějaký tady mám. Já to teď zatím nechám takto, jenom ať to jako tady nemusíme to. A devět je dobrý. Devět je dobrý počet, to se mi líbí. Tak jo, OK, to by šlo. Tamhle hned vidím jednu ovci, tak pojď. Nazdar, musíme natáhat všechny ovce z okolí. Zaber, zaber, makej, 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 pojď. Skvělá práce, pojď, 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 pojď. Tak na ovce. Jedna, druhá, třetí. Pojďte ven, holky. Parádní. Čtyři ovce máme. Co je kráso, tak to bude v pohodě úplně. Když tak je tam můžeme namnožit teoreticky, no. Můžeme, tady z těch můžeme udělat šest, což není teda moc, upřímně. Ale lepší, než drátem do voka. Tak. Poběžíme, poběžíme. Možná je bude muset namnožit, no. Možná to bude nevyhnutelný. Holky, já vás potřebuji namnožit teď. No a já tady sebou nemám víty, takže já se podívám, jestli je mám někde tady. Moment. Mob, shulker box, uhlí sklo, voda, ledy. Rostliny. Dobrý den, pane. Krásná práce, počkej. Tak, rostliny na zdar, holky. Takže já z první takhle se jako trošku odepnu, jo, jestli by to nevadilo. Potřeboval bych jich zpátky devět, kdyby to nevadilo. Skvělá práce, tak. Dobrý den, dobrý den, dobrý den, dobrý den. Skvělý. Tak. Teď bych si tady s dovolením teda udělal ještě nějakou tu střechu, aby jsme si nelezli do zelí v zároveň. Takže to uděláme takto. Tak a začneme těma malinkýma třeba. Pojď. Pojď ty prcku, pojď sem. A teď já bych potřeboval, aby skočila někam dovnitř. Třeba tady, viď? Co? Co ty na to? Vlez tam dolů. Dolů tady. Ty ovce jedna. Tak, skvělá práce. Tak, to mi sežere rovnou ten můj ten, takže to by neměl být problém. Teď to tady zadělám. Ne, vlezte mi sem žádná, prosím. Tak, a můžeme jít dál. Tady si to rovnou můžu tak ještě předpřipravit. Tak to, hej, to je dobrý tohle. Nazdar, ty už tady čekáš, tak pojď. Pojď dolů. Vlez tam dolů. Ne, dolů tam vlez. Skoč tam dolů. Spadni tam dolů. Dolů tady. Je yes, krásná práce. Tak jo, další. No, a já si myslím, že je na čase dát si takový malý vtipný taj lepší, jak sem taháme ty ovce. To si myslím, že by mohlo stát za to. Já už tady tahnu poslední ovci a mám tady akorát trošku problémek, že už je trochu tma, tak doufám, že mi tady nic nezabije, hlavně ten creeper se mi tady vůbec nelíbí, ale vypadá to, že to je docela dobrý, protože tady někde už máš holka svůj fůšek, pojď. Tak, šup, les tam, krásná práce, máme plno, máme plno, tohle to teď můžeme dát pryč. Já ještě k těm ovcím samozřejmě budu potřebovat, protože budu potřebovat obarvit. A já se musím podívat, jaký všechny barvy vlastně my můžeme mít, takže na to se mrkneme, ale uvidíte sami, že už mi to tady vlastně 100% něco sklidilo, jo, 28 bílejch vln už tady mám za tu chvilku, než se, hele, šup, teď to sklidilo, což máte, teď tam přibudou další vlny, jo, tady dvě. Automaticky, jakmile se to update, jakmile buď to vyroste, nebo jakmile, uh, jakmile ona to sežere, tady, tady, když to třeba sežere, to se můžeme podívat, to bude za chviličku. Tak dělej, předveď se tady do videa. No tak sežer to, sežer to. Prosím. Tři, dva, jedna, sežer to. Nic. A, hele, hele. Šup. Cvak, <laughs> to je skvělý tohle. Ježíš, to je tak geniální, to je tak jednoduchý a geniální, já to miluju. No, uh, takhle, já se jdu podívat, co mám všechno za barvy, vlastně. Rovnou se můžu jít i vyspat. A já si myslím, že 100% nebudu mít všechno. Jedna, jedna barva určitě, ne, no, takhle, budu mít hodně těch barev, jo, ale nebudu mít podle mě všechny, takže tady musíme nějak nakombinovat. Co jsem počítal, tak těch barev je 16. Jo, doufám, že to říkám dobře. Jedna je 100% červená podle mě světle, světle šedivou tam mám, světle to modrá, světle růžová, oranžová, limetková, zelená, černá, OK, pak si myslím, že ještě bude bílou nepotřebujeme, hnědou, Dobře, počkat, počkat, já se tady musím dělat pořád, ty krása, tohle bude ústý, no to se mega těším, počkej, takhle tohle dáme pryč, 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 tak, kolik máme tady barev? OK, OK, OK. Nemáme rozhodně žlutou. Nemáme rozhodně žlutou. Žlutou bych tady někde měl mít úplně v pohodičce, s tou jsem úplně v klidu. Tak, žlutý barvivo máme tím pádem. Tady to ještě rovnou musím takhle dovyplnit, ať to není to. Tady to je normálně, tady to nepotřebujeme červenou. Máme modrou, můžeme udělat modrý barvivo, 100% z lapisu, to bude standardní modrý barvivo. Šup, to máme modrý, takže máme světle modrý a tohle. Hmm, co ještě máme? Podle mě musím udělat šedivou ještě. A já si myslím, že to budu dělat kombinací tady těch dvou. Myslím si, že světle šedivý vlastně můžu jako teď vzít, ale myslím si, že světle šedivý máme. Můžu brát i bílej a myslím si, že bude ještě jako normálně šedivý, který si myslím, že možná budeme kombinovat tady s tím. Jasně, grey, to je přesně ono. To je přesně ono, to, co já potřebuju. Takže teď tady máme bílou, nebo respektive máme černou, bílou, světle šedivou, šedivou. Máme tady nějaký tyhle, a která mi ještě chybí, sakra. Rozhodně mi ještě chybí fialová. Tmavě hně to mám všechno. Oranžovou mám, podle mě už mi chybí jenom dvě. Bílou mám, oranžovou mám, světle modrou. Fialovou potřebu a, a tu. A chybí mi tady ty dvě. Purple a magenta. Jo, a ty můžu udělat takhle, jo. Ty kráso. OK, dobře, tak jo, tak já potřebuji tady to, teďkon. Tady z toho já potřebuji udělat ještě tady nějaký růžovky a potřebuji magentu jednu. Tu potřebuji z modrý a červený, OK, takže si vezmu ještě červenou a modrou, ty krása, to je hodně hustý. Tak, červenou potřebuju a potřebuji ještě modrou. Tady, aspoň dvě takhle, ať máme nějaký redy. Tak, potřebuji ještě takhle modrou. A teď si můžu teprve udělat. Jasně, purple a magentu. A podle mě teď, ty, já jsem udělal dvakrát purple, já jsem hovado. já jsem pocas. Počkej, magenta. Pink, magenta. Ježíš Mara, teď mi nějaká určitě zmizela. Počkej, takhle, já to dám všechno dohromady, jo. Teď jsem v pohodě, podle mě. Ne, teď jich máme, podle mě nějaká mi chybí. Hele, tady ta ještě. Tu ještě nemám. Tu dělám takhle, jo. Ty kráso, kámo, to je strašně barev. To je strašně barev, pane bože. Jo, už to vidím. Už to vidím, kde je problém. Potřebuji jednu modrou a jednu kajen, nebo jak chcete, říkejte tomu, jak chcete. Tak šup, tady dáme takhle, máme takhle a podle mě teď už máme všechny barvy. Raz, dva, tři, teď podle mě magentu, všechny barvy máme, všechny barvy. Hnědou, tady pink, magenta, purple, orange, blue, lime, yellow, červená, zelená, světle modrá, Kajen, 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 šedivá, světle šedivá, bílá a černá. Já si myslím, že máme všechny lidi. Jestli jsem na nějakou zapomněl, tak se omlouvám, ale mělo by jich být takhle e, všech 16, doufám. Jdeme to tam obarvit. Ježíš Maria, ono je zase ty krásno. Zdu se vyspat rychle, jdeme na to. Dobrý den, dobrý den, Lalalala, tady to odkopnu, tady to odkopnu. Tak, ty budeš bílá,

Bílou máme, uděláme nějakou černou tady, tak to budeme mít prostě na přeskáčku. Ale tady ty malinká budeš černá, tak super, nebudu to řešit. E, šedivou máme nebo nemáme? E, tady ta jedna je šedivá, nebo tady ta je šedivá, ne? Nebo to je světle? Dáme tady šedivou jednu, jednu šedivku. Ale tady můžeme udělat jednu šedivou. A teď já potřebuji vždycky to místo počkat, kdy oni nebudou vyrostlí. Hele, tady dáme tebe, ty budeš šedivá. Tak, ta je šedivá, super, protože má máme světle, tmavě, černou, bílou. Tak, a teď já potřebuju tady ty teďko, o nějaký. Jakmile ona bude trošku připravena, tak všechny ostatní může potřebu obarvit teďkon. Hm. jsem dostal takový jednoduchý nápad, abych to nemusel řešit, jo. Tak já jsem si tady teďkon odstranil takhle ten redstone. Je to z toho důvodu, aby mi to vlastně teďkony nevočesávalo. A já potom počkám třeba tady, tady vidíte, že teď je no jedna takhle hezky vyrostlá, tak já si v klidu, úplně v klídečku ji třeba obarvím, nevím, na hnědou třeba, to je úplně jedno, tady ta bude hnědá, jo, teď tady v klidu nemusím vůbec pospíchat, mám další, tady ta třeba bude modrá, jo, to je úplně, je to úplně jedno, můžu být klidně na přeskáčku, eh, možná bych na ní kliknul znova, ať vím, že to mám ready, to už nejde obarvit, jo, znova. Že modrou mám, bílou mám, tak, bílou si budu pamatovat, že jednu musím nechat. A ještě nám chybí tady ty dvě tím pádem. A podle mě to takhle budeme mít kompletní. Tady ty všechny barvy nám ještě chybí s tím, že jednu musíme nechat bílou. A vím, že jedna tady je šedivá. Vím, že jedna je tady šedivá. Buď je to tahle, nebo jedna tady z těch je šedivá. Tím jsem si skoro jistý. Hele, bílá tady. OK, tak ty budeš třeba zelená. Skvělý, teď to začíná jíst. Tady ta bílá, tyde, tebe dáme třeba. Já to chci hezky na přeskáčku, tak tebe dáme takhle modrou. Tak světle modrou dáme někde třeba tady. To ta je dobrá, ta světle modrá, to je hodně pěkný. To je hodně pěkný. Šup, žlutá. Pecka. A podle mě tady jedna z těch, tady ta. Tahle, tady tu jsem nepřebarvoval, tu chci přebarvit, že jo. Ta bude limetková třeba. No ty šedivý jsou nějaký divný. Tady mám tmavě šedivou, tady mám světle šedivou. A tady ta je jako jaká? Ne, ty nemáš být určitě. Ty určitě nemáš být šedivá, baby. Šup, nazdar, ty seš tady ta. Od teď jsem se rozhodnul. Tak, a ještě potřebuju oranžovou a tuhle. A máme to všechno, podle mě. A máme všechny barvy a už můžete jet z bomby, holky. Už můžete jet z bomby, až obarvíme tyhle ty. Nepůjde takhle, nepůjde. Tak můžeme jít na to. Hele lidi, já tady vidím nějaký velký špatný. Mně to přijde nějaký podivný, prostě. Tahle je fialová, tahle je růžová a tady ta je magenta. Takže podle mě my už růžovou máme, nám už chybí jenom oranžová a bílá. Takže jedna tady z těch tu necháme bílou a jednu potřebujeme obarvit na oranžovou a je to podle mě hotový. A podle mě to máme správně. Tak pojď buď bílá, šedivá. Tak tebe potřebuji přebarvit, protože to bychom měli dvě a jste hned vedle sebe takhle. Takže jednu z těch šedivých tady přebarvím, dejme tomu třeba. Tuhle, to je úplně jedno. A teď máme všechny barvy. Yes, všechny barvy, krásná práce. Tak, teď ještě potřebuji udělat jednu věc a to je tohle. Moment, že to tady takhle pěkně zadělám všechno. Ať na vás nikdo nemůže, ať jste úplně v bezpečí. Zapojím redstone a máme to hotový. Máme to hotový. Dalo mi to teda zabrat trošku víc, než jsem čekal. Ale to prostě tak bývá, no. To prostě tak bývá. Nikdy to nejde tak jednoduše, jak si člověk představuje. Takhle si to tady vrátím. Tak to, krásná práce, dobrý den. Redstone 16, šup. A jeden bomby. A teď už mi to bude tady samo sbírat tu vlnu, kterou já budu potřebovat. Nemusím se tady o to vůbec starat, což je skvělý. A máme to hotový. Nůžky vypadají úplně v pohodě, poškozuje je to, mimochodem, myslel jsem, že ne, ale poškozuje je to. Ale každopádně, tak jen to je ready. Vypadá to dobře, ne? Vypadá to hodně dobře. Šup, tohle si dáme pryč pěkně, ať to tady nepřekáží takhle ve výhledu na naší farmičku. A co vy na to? Je to přijde dobrý. Je to přijde hodně dobrý. A holky, hele, tady, tamhle už jsou ostříhaný dvě. Paráda dalšího stříhaná. Skvělý, skvělý, skvělý. Tak jo, já si myslím, že to pro dnešní video bude stačit. Já doufám, že vás to bavilo. Pokud jo, tak určitě dejte like, budu za to mega moc rád. Užijte si zbytek neděle. No a vidíme se třeba u nějakého dalšího videa, mineru nebo tak. Takže díky, díky a ahoj.